Ahoj, já jsem Dan, tohle je Fit to Fight. Dobrý. Od minule už víme, že nohy jsou delší než ruce. Důkaz tady. Ale to neznamená, že ruce nebudeme používat. Už za sebou máme přímky, které jsme se učili v předchozím díle. A teďka si ukážeme údery ze stran, což jsou háky. U háků platí stejný pravidla jako u přímých úderů, co se týče rotací těla a postavení nohou. Je důležitý, aby to nebyla jenom facka, jenom nějaký pohyb ruky, ale aby tam spolupracovalo celé tělo. Tedy kotník do strany, bok dopředu a rameno dopředu. Asi nějak takhle. U zadní strany opět nezapomínáme, že chceme, aby bok předešel ten předchozí. Ukážu vám to ještě ze strany. Pokud pálím hák, je důležité, aby dopředu šla pata, bok i rameno. Rameno vykryje čelist. Co je dost důležité je, aby moje předloktí bylo vodorovně se zemí. Pokud ho budu točit dolů nebo nahoru a narazím na nějakou překážku, může mi to vytočit nějak nepříjemně kloub, předejdu tím zraněním. Když boxuju, snažím se držet si furt těžiště pod sebou, nesnažím se ho posouvat dopředu, potom přepadávám a nemůžu navazovat kombinací. Pokud mám těžiště pod sebou, můžu hezky boxovat údery za sebou a navazovat je. Pokud se začnu předklánět, vidíte, že mě to rozhazuje, jdu dopředu a další úder už buď to bude úplně zmršený, anebo ho prostě vůbec neudělám. Háky můžu dávat nejenom na různé úderové plochy, ale i na různé vzdálenosti. Vzdálenost, na kterou boxuju, si reguluju ohnutím lokte. Pokud jsem hodně blízko, mám ostřejší úhel, pokud jsem daleko a chci ho trefit, úhel zvětší. Zároveň můžu trefovat různé úderové plochy, a to bradu, anebo spodek. Většinou se snažíme mířit na spodní žebra, tam to dost bolí a zároveň to vyráží dech. Na hlavě rozhodně netrefujeme čelo, netrefujeme zbytečně ucho, snažíme se mířit na bradu. Občas se stane, že netrefíme přesně bradu, ale i to tím mozkem dokáže zatřást. Vždycky se snažíme trefovat rány dvěma klouby u ukazováčku a prostředníčku. Malíček a prsteníček jsou slabý prsty a mohly by se zlomit. Takže ten úder vždycky jde ukazovákem. Žádná facka, žádný kladivo pěstí. To je dost nebezpečný, můžete dost ublížit sobě, než tomu soupeři. V reálném zápase vám soupeř samozřejmě nebude stát takhle otevřený, abyste si mohli trefovat kam chcete, ale bude mít nějaký kryt. Úkolem těch háků je ten kryt obcházet. Já se snažím vždycky trefit za jeho ruku a na jeho bradu. Pokud nějakým způsobem on tu hlavu zavírá, já proto mám dvě pásma, abych si mohl vybrat a snažit se trefit spodní žebra. Pokud máte parťáka, můžete si to spolu natrénovat jako na lapy. Nemáte lapy, můžete použít jenom dlaně, snažte se trefovat tu silnější, víc masem obalenou část, do dlaně to zbytečně moc bolí. Nastavíme dlaň a snažíme se držet ten úder tak, jak má být, a trefit to tou správnou úderovou plochou, teda těma dvěma prstama. Parťák mi zkontroluje, jestli mám ruku u hlavy, jestli mám vytočenou patu, jestli nemám rameno nějak zbytečně dole, loket špatně a tak dále. A já ruku vracím co nejrychlejší cestou. Bum. Vracím ji zpět, nevracím ji stejnou dráhou. Když bych ji vracel stejnou dráhou, tak tady strávím strašně moc času odkrytej. A to já samozřejmě nechci. Tak. Můžete se střídat po několika úderech, takhle nacvičíte, jak to správně má vypadat a zároveň se podíváte na to, jak to vypadá u svého soupeře, abyste to třeba mohli v zápase číst. Pokud to budete mít správně natrénovaný, bude to vypadat asi nějak takhle. Takhle to asi má nějak vypadat, když to děláte správně. Zkoušejte si to na soupeře, zkoušejte si to i na prázdno, abyste nad tím získali kontrolu, nikam tam nepřepadávali, protože jenom díky tomu můžete pak navazovat dalšíma technikama a váš repertoár se bude jenom rozšiřovat. Postupně začínáme mít větší škálu technik, všechno si to trénujte, jak to do sebe zapadá, jak to po sobě navazuje a budete se zlepšovat jako fightři. Nezapomeňte se podívat i na předchozí videa, pokud jste je ještě neviděli. My vám děkujeme, že jste koukali, pokud jste to koukali až sem, tak jste velký válečníci a uvidíme se zase příště. Tady je nějaká píčovina. Pejď s tím.